Máme tady první video do Hele, Vánoce. Happy birthday to you. Sorry, mě asi hráblo, protože nevím, proč na Vánoce zpívám to narozeninovou písničku. I když jako reálně před pár dněma skončily Velikonoce. Počkej! Ok, můžeme si tady nastavit normal, Halloween, Christmas a Nightmare. Kámo, ne, dáme default. Pokud chcete dát... practice. Nechci. Dáme easy, hraju to poprvé. Určitě dáme prostě hide, kvalitu dáme na hide a... Ok. Já si to dám trochu nahlas. A je hudbička. Ok, takže jdeme hrát. Vím jenom, že v té Granny je tam ta babička, nějaká postižená, vole, blbá. A vím, že nějak musíme utéct dveřma, je tam prej auto, že tím taky prej můžeme utéct. A že můžeme utéct nějak jako ještě jinak. A já nevím právě. Ale vím, že máme prostě utéct z toho domu. OK, tak počkej. Otevřem to. Je jako plno. OK. Jdeme dolů. A já se bojím. Na to mi vole. Někde bude, počkej. Je tu něco? Neschodil jsem tu lampu. Děláš si Kde byla? Hej! Kámo! Kámo, jdu si to dát hned na hlas. Protože já ji, vole, jinak neuslyším. A podle mě, když mě nahání, tak tam určitě začne hrát nějaká hudba. Kámo! Ok, jdu to rašnout dolů. I když to prostě hraju poprvé, nic jsme nezískali. Den 2. Jo, takže počkej, my tady máme dny. Super, vole. Tu nic. Kamu, kde je? Kamu, jestli bude někde za rohem, vole. Nevidíš mě? Či se to... Jsme venku. Takže, dobrá. Počkej. To je zvonek. Bude potřebovat klíč. Ne? Počkej. Nic. Od auta. Můžeme jít dolů, počkej tak. No sem přijde, ne? Ne? Tak si hluchá. Nevím, hodím to, tak pojď. Ne, tak tohle ji určitě přivolalo. Tohle ji musela určitě přivolat. Kámo, jestli umí lézt? Je papírek. Každý můj den nebo něco je v tomhle domě. Neumím, nesteru na to. Nejde vám tam to. Tohle ji přivolalo. OK, tak ji alespoň uvidíme poprvé, jak vypadá. Jak vypadá? Já ji chci vidět. Ej, přiklusej. Ej, pojď sem. Baba. Čau, babino. Čau, babo. Čau, babino. A nemůžeš, se máš to blbý, ty. Duba. Vypadni. Nestůj tam jak kašpar. A jdi do
OK, podle mě jí budeme moct utéct určitě autem. Proč to nejde? Ještě tady je tu jo, to, co tam potřebujeme? Playhouse. Proč Playhouse? Oh. To počkej. Spadli jsme někam do vody. OK. Prolezem to tu. To mě ani nevím, kde jsem. Nejde. Potři tam. Fuj! Fuj! To si děláš fakt. Dolů. Protože ono jí to přivolalo. Počkej, ale já se nedostanu zpátky, vole. Nová hra. OK, jdeme znova, protože prostě jsem se nevěděl, jak se dostat, ale tentokrát to zjistím. OK, už nejdu jako tam, když mě zabila poprvé, protože tam to vypadalo, že je to prostě nejhorší. OK, takže počkej. Jo, tady jsou ještě šuplíky. OK, vezmeme tu šuplíky. Opust house, nebo co tam je, počkej. Nevidím. Jo, opust tenhle house, nebo nějako něco takového. Ne dolů. Oh. Tam je jakože co, vole. Je tu něco. Fotka. No. Hajzl tady. Já jdu teda dolů, čekej, tak. Kámo, podle mě za chvíli dostanu volit. Další fotka! Kleště. Já jsem ji slyšel, vole. Čekej. Je takhle, hustý. Padlock key. Na tohle pak potřebuju master key. Kód! Vole. A kladívko. Nebo něco jako takového. Vinge head. Další fotka. Jenom že ono jí to přivolalo, protože jsem slyšel zazvonění. Kniha! Počkej, kde to jsem dát? Aučo, je ta klika do prd! Ok, já se jdu vrátit pro tu knihu. Dezík. Jo, to je book. Nevidíš mě. Drž hubu. Další fotka. Kolik je jich tady, vole, těch fotek. Halo, fuj. Páčka. To prd. Ok, tak nevím, co mám s tou knihou upřímně dělat. Čau, kámo. A ven. Dokud to... Dolů, hej, pejsku. Pejsku! Jo! Spadlo to. Počkej, co je tu? Hele, počkej. To nevím, kam se propadne, a nebudu to riskovat, jako předtím. Jo, sem se můžeme schovat. Se nemůžu, hammer, počkej. Oh. Special key. Nevím. Upřímně nevím, special key. Takže už je to jak v klasických hororových hrách. Nevidíš mě, vole. Jsi otravná. Počkej. Oh. Kámo. Co to je?
Ty bulvy? Pavouk. Jo, počkej. To je máma tý Granny. A nebo její dcera, ale spíš to vypadá jako její máma. Počkej. Oh. Ty vole. Control. Co to je? Co to je? Co to je? Vajně. Tak tohle jí musela přivolat, takže teďka mám jakoby čas na mít. A teďka jí přivolá tohle, že jo? Ne, hustý. Počkej, co je tu? One. Nic. Počkej. Tady to vypadá, že je to asi jenom schovka. Co? Počkej, kde? Kde můžu něco zmáčknout, vole? Kamo! Počkej. Jo, tady. Jsem fakt slepej. Shotgun! Kamo! My jdeme zabít. Tak pojď ty svý. Zdrhám do prdele. Počkej, já jsem měl nahoru, ne? Počkej, tak, dolů. Tak tohle já se taky převolalo. Safety, ano, safety. Když je to jako safe, tak asi se to jako bude jmenovat safety. Ten klíč. Do prd! Jo, jsem, ale hustý. Amo. To je fakt retard. Pedloky. Kamo! Proč od všeho pedloky do prd? Okay. Ty se můžeme schovat do skříně. Opustí, kámo. Co je tady? Počkej. Tady je... Počkej. On. Pára. Co když se to zavře? Stane se něco? Já umřu, ne? Se neumřu, to tak vypadá. Když uděláme tohle. No tak ale ona podle mě půjde dolů. Kamo, vole. Do prdele! Ona, ale... Kámo, já tady dělám rámus do prd... Kámo. Uhni lampo. Do prdele! Kámo, říkám ti, já budu za chvíli mrtvej. Oh! Spiderky. Já mám spiderky. Kde je? Kurva. Kámo, ne. My jsme vyvolali nějaký vole monstrum. Co se stane, když skočím? Kurva! Do prdele.